Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Srimad Bhagavatam, 6th Canto, Chapter 16, King Chitraketu meets the Lord, text 46. Viditam ananta samastam tava jagatatmanaha janai iha. To Supreme Personality of Godhead, whatever a living entity does in this material world is well known to you, because you are the super soul. In the presence of the sun, there is nothing to be revealed but the light of a glowworm. Similarly, because you know everything, in your presence there is nothing for me to make unknown. There is nothing for me to make known. O neomezený nejvyšší Pane osobnosti božství, jelikož si na duše a je ti dobře známé vše, co dělá každá živá bytost v tomto hmotném světě. V přítomnosti slunce neexistuje nic, co by mohla světluška vyjevit svým světlem. Stejně tak proto, že ty víš vše, v tvé přítomnosti neexistuje nic, co bych já mohl uvést ve známost. So, living entities know something about themselves, but the super soul knows everything about all living entities. Takže živé bytosti o sobě něco vědí, ale na duše ví o všech živých bytostech všecko. Anumanta upadrashta. So, he is the permitter and he is the overseer. Je schvalovatel a dohlížitel. And the witness. A svědek. So he's aware of every single thing that exists. Takže si je vědom všeho, co existuje. He knows what's going on in every atom. On ví, co se děje v každém atomu. He's also present there. A je tam také přítomen. Andantarasta paramanu chayantarastam. He's even within the tiny atom. Je dokonce přítomen v malinkém atomu. There's nothing that he is not fully aware of. Není nic, čeho si by nebyl plně vědom. We may say, well, that's impossible. How could anyone be aware of everything? A my můžeme říct, že to je nemožné, jak si někdo může být vědom všeho. Achintya. It's inconceivable to our limited minds how anyone could be conscious of everything. Pro naši omezenou mysl je to nepochopitelné, jak by si někdo mohl být vědom všeho. We have some consciousness, we're aware of some things, but it's so limited. My máme nějaké vědomí a jsme si něčeho vědomi, ale je to tak omezené. But then there are demigods, or higher beings than ourselves, who are conscious of more than we're conscious. Ale pak existují polobozy, vyšší živé bytosti, než jsme my, kteří jsou si vědomi více věcí. We have some mystic power. We have some intelligence. We have some ability to control, but it's limited. My máme nějaké mystické síly, my máme nějakou inteligenci, my máme nějakou schopnost ovládat, ale je to omezené. And then there are demigods like Yamaraj and Brahma and Shiva who are extremely powerful, millions of times more powerful than ourselves. A pak existují polobozy jako Yamaraj, Brahma nebo Shiva, kteří jsou mnohokrát mocnější než my. You can't even say millions because Lord Brahma can create a universe, and what can we create? A ani se nedá říct, že jsou milionkrát mocnější než my, protože pan Brahma může stvořit vesmír, a co můžeme stvořit my? Maybe a house. Možná dům. One house compared to a universe. How many? There's no comparison. A jeden dům se nedá přirovnat k vesmíru, to se nedá přirovnat. And Brahma is just an insignificant jiva in one universe, but there is unlimited Jagadanda Koti, unlimited. Koti means hundreds of millions of universes that are coming out of Mahavishnu as he exhales. A pán Brahma je jenom nepatrná dživa v jednom z milionů vesmíru, jak je vysvětleno, Koti znamená stovky milionů a všechny ty vesmíry, které vychází z poru Mahavishnu, a těch je nekonečně mnoho. When we exhale, millions of germs come out, but when the Lord exhales, millions of universes come out. Když my vydechneme, tak mnoho milionů bakterií z nás vyjde, ale když Pán vydechne, tak mnoho milionů vesmíru z něj vychází. And even though he is the greatest, Mahata,
Anoraniyam mahato mahiyam. He's smaller than the smallest and he's greater than the greatest at the same time. A on je přestože je největší, tak je větší než největší a menší než nejmenší v tu samou dobu. Ishvara Parama Krishna, Satchidananda Vigraha. But why don't we just accept the great authorities, their version of Krishna? Proč potom jednoduše nepřijímáme verzi autorit o Krishnovi? We cannot know him by our own limited intelligence. My ho nemůžeme poznat naši omezenou inteligencí. Jnana prayasam udapasyanamante. We have to put aside our so-called intelligence and just accept Krishna's or God's unlimited potency and just surrender. My musíme dát stranou svoji takzvanou inteligenci a pouze přijmout nepochopitelnou energii Pána a odevzdat se mu. But the speculators, they cannot accept that. They say, I'm not going to just surrender until I understand everything fully. Ale spekulátoři tohle neudělají. Oni řeknou, že já se neodevzdám, dokud všechno plně neporozumím. They're so proud of their intelligence. Oni jsou tak nafoukaní na své I'm going to inteligenci. understand it all. A oni to nikdy všechno nepochopí. But your intelligence and your mind are material. Protože jejich mysl a inteligence jsou hmotné. So how will you be able to understand something spiritual, which is a whole other category? Tak jak by mohli být schopni chápat něco duchovního, což patří do úplně jiné kategorie. They're just proud. Oni jsou prostě pyšní. Whereas the devotees, they know, I have limited intelligence. I have limited mind power. How can I understand? Zatímco odaní vědí, já mám omezenou inteligenci, mám omezenou sílu mysli, jak já to můžu chápat. Pantastu koti shatavatsara sampragamyo vayo ratapi manaso muni pungavam so pyasti yat prapadyasim yavichincha tatte govindamari purusham tamaham bhajami. Even if you could travel at the speed of mind for millions and millions of light years, Dokonce kdybyste mohli cestovat miliony světelných let rychlosti mysli, you would still find it impossible to even approach the lotus toenails of the Lord. shledali byste nemožným dosáhnout lotosových chodidel nejvyššího Pána. Nechtů na palci. Tare jati tannai jati. He's far away, but he's very near as well. He's far away for the impersonalists and the karmis. On je velice daleko a velice blízko v tu samou dobu. On je velice daleko pro impersonalisty a karmy. But for the devotees, he's very, very near. A pro odané je velmi, velmi blízko. When Prahlad Maharaj needed the help of Lord Nrsimhadeva, he was right there. Když Prahlad Maharaj potřeboval pomoc pana Nrsimhadeva, tak on tam byl. He was just waiting in the pillar there. Přímo tam čekal v tom pilíři. He's in every atom. He's waiting to give his kindness to the devotees at every moment. On je v každém atomu a jenom čeká, aby mohl dát svůj laskavost odaný v jakýkoliv okamžik. Tata tishtami narada. That he's always with the devotees like Narad Muni, and wherever the pure devotees are chanting his holy name, he's present. A je přítomný vždy se svými čistými odanými, jako je Nárada, všude tam, kde jeho čistí odaní zpívají svaté jméno. He's chanting. When the devotees are chanting the holy name, he's dancing on the tongue. Když odaní zpívají jeho svaté jméno, tak on jim tancuje na jazyku. So he knows everything, and there's nothing we can hide from him. Takže on ví všecko a není nic, co bychom před ním mohli schovat. And in one sense, there's no need for us to tell him anything, because he already knows it. A v jednom smyslu není třeba, aby jsme mu cokoliv říkali, protože on už stejně všechno ví. Or ask him for something, Nebo ho o něco žádat. thinking that he doesn't know what I need. A myslet si, že on neví, co my potřebujeme. We should apologize whenever we do that. Měli bychom se vždycky omluvit, kdykoliv to uděláme. Lord, I know you know everything, but I'm so fallen. I just kind of keep thinking I should remind you that I need this and that. Můj drahý pane, já se hrozně omlouvám, já vím, že všechno, ale já jsem tak podmíněný, že si myslím, že bych tě měl připomínat, že vlastně potřebuji tohle a tamto. The demigods, when they were fighting against the demons and they were being defeated, so then they started praying to the Lord. Když polobozy byli poráženi od démonů, tak se začali modlit k Pánu. But then they apologized. They said, we're sorry that we have to do like this. We're asking you for help. We know that you know best what's for us, but still we're asking, so that's our fault.
A oni se omlouvali, že nám je líto, že se tě takhle musíme prosit, protože víme, že všechno stejně už víš a sám víš nejlíp, co je pro nás nejlepší. Therefore, the highest devotees, they don't ask Krishna for anything because they know whatever he does, he's fully conscious exactly of what is needed. A proto ti nejpokročilejší odaní Kršnu nic nežádají, protože jsou si vědomi, že Kršna ví v jakoukoliv chvíli, co je pro ně nejlepší. Just like Jad Bharat, such a great Paramahamsa, and he was being brought before the goddess Kali, and they were about to cut off his head. Jako třeba Jad Bharat, a on byl přiveden před bohyni Kali a oni ty lupiči mu chtěli useknout hlavu. He didn't ask the Lord to please save him. On nežádal Pána, aby ho zachránil. Even there's a story of Lord Chaitanya when one of his devotees, Gopinath Patanayaka, was being threatened to be killed. He was just chanting the holy names of the Lord. A je také příběh o jednom odaném pána Chaitany, Gopinath Patanayakovi, že jemu bylo vyhrožováno, že bude zabit a on jenom zpíval svaté jméno Pána. He didn't ask Lord Chaitanya to help him, although Lord Chaitanya was present. On nepožádal Pána Chaitanya, aby mu pomohl, přestože tam pán Chaitanya byl přítomen. Well, that's a very exalted stage. Což je velice vznešená úroveň. Not everyone can be at such a stage. Ne každý může být na takové úrovni. So, we can call out for help from the Lord. Takže my můžeme volat o pomoc Pánu. We shouldn't artificially try to be on a platform we're not on. Neměli bychom se snažit uměle být na úrovni, na které nejsme. Anyway, another point here is that in the presence of the sun there is nothing to be revealed by the light of a glowworm. A v přítomnosti slunce není nic, co by mohla světluška svým světlem vyjevit. So he's comparing, Chitraketu is comparing himself to a glowworm. Takže Chitraketu se přirovnává k světlušce. What's the word for glowworm? Světluška. Světluška. Oh, lushka means glowing. No, světlo means light. Světlo means light. And gloshka means worm. So they have a little light. Takže oni mají trošku nějaký světlo. On the back. Vzadu na zádech. Light bulb is there. Jako taková malá žárovka. But it's insignificant in the daytime. If they fly around, nobody cares for them. Ale je to naprosto nepatrný ve dne, protože když takhle lítají okolo, nikdo se jich nevšimne. All these philosophers, you can make a big list. Kant, Uspensky, one after the other. All these philosophers, they're like little glowworms. A vy můžete udělat celý seznam, Kantem počínaje a všichni jsou to jenom takový malinký světlušky. Even if you put them in a jar, if you get thousands of them and you put them in a jar, how much light do they give off? A dokonce, když je všechny dáte do sklenice, tisíce, a kolik světla budou dávat? All the philosophers, all the scientists, you put them in a jar and then bring them out in the sunlight. How much light do they give off? Když vezmete všechny ty vědce a filozofy, dáte je do sklenice a přivedete je na slunce, kolik světla budou dávat? Do they compare to the sun? Můžu se přirovnávat ke slunci? Can you see? At night, maybe it would be kind of interesting to see the jar of glowworms. V noci by bylo možná zajímavé vidět celou sklenici světlušek. Oh, look at they're glowing. Jenom podívejte se, oni svítí. They only glow in the dark. Ale oni svítí jenom v temnotě. When there's complete ignorance, then they seem like they're really luminaries. Pouze když je totální nevědomost, temnota, tak oni vypadají jako, že něco svítí. But they can only be proud and famous until the sun comes up. Ale oni můžou být jenom pyšní a slavní do té doby, než vyjde slunce. And when the sun comes up, they're insignificant. Ale jakmile vyjde slunce, jsou nepatrní. So Krishna is the sun. Krishna Surya Sama Maya Haya Andhakara. Jahan Krishna Tahan Nahi Mayara Adhikara. He's just like the sun, and wherever there is Krishna, there is no ignorance, there is no darkness. Krishna jako slunce a kdekoliv je Krishna přítomen, není žádná nevědomost, žádná temnota. And there's no need for glowworms. A nejsou tam třeba světlušky. Philosophers and scientists. Filozofové a vědci. Psychologists. Psychologové. Thinkers. A myslitelé. Scholars. Učenci. Etc. A tak dále. Glowworms. Všechno světlušky.
We should be interested in getting the real light from Krishna. Nás by mělo zajímat, aby jsme získali skutečné světlo od Krishny. And even the little glowworms, they also get their light from Krishna. A dokonce ty malé světlušky také získávají So it's not like they're even independent glowworms. They're also dependent upon the sun. A ani to není tak, že oni jsou vlastně nezávislé světlušky, oni taky závisí na slunci. So are there any questions? Takže jsou nějaké otázky? Krishna practically disciplines this darkness in this age of his glowworms, philosophers. It seems that they are still coming and getting more prominent. Jak Krishna prakticky ničí tu temnotu z tohoto věku Kali Yugy a ty filozofové, kteří vypadají, že jsou prominentní a získávají více a více moci. Krishna sudamo pagate dharma jnana divi saha kalo nastadishamesha puranako dinodita. This Srimad Bhagavatam is as brilliant as the sun, and it has arisen just after the departure of Lord Krishna to his own abode, accompanied by religion, knowledge, etc. Persons who are, in the darkness of ignorance of the age of Kali shall get light from this Purana. Takže tento Srimad Bhagavatam je jako zářivé slunce a vyšel přímo potom, co se pán Krishna vrátil do svého příbytku, doprovázen náboženstvím, pravdomluvností a tak dále. A lidé tohoto věku Kali Yugy získají poznání a realizace z toho Srimad Bhagavatamu. No. Anyone who reads Srimad Bhagavatam, then they gradually lose interest in hearing other philosophies. Kdokoliv čte Srimad Bhagavatam, postupně ztratí zájem o čtení jakékoliv jiné filozofie. I mean, the sun doesn't need any introduction. Slunce nepotřebuje žádnou předmluvu. It's not that someone has to say, I'd like to introduce you to the sun. When the sun comes, everybody knows it. A není to jako, že někdo musí říct, rád bych vás představil, tady přijde slunce. Když slunce vyjde, všichni to prostě vědí. Only the people who hide away in the caves. Pouze lidé, kteří se schovávají dole v jeskyních. Close their eyes. Se zavřenýma očima. Like the owls. Jako sovy. Only those type of people, they don't see the sun. Because they hide away. Pouze takoví lidé nevidí to slunce, protože se od něj schovávají. Možná ty světlušky musí být představeny Srimad Bhagavatam přátelským způsobem, aby se o něj začali zajímat. Yes, we should be very friendly to the glowworms and we should very kindly, humbly present the Srimad Bhagavatam as glowing as it is, so it doesn't hurt their eyes all at once. A my bychom měli být velice přátelský, laskaví k tím světluškám, velice pokorně jim představit zářivý Srimad Bhagavatam, aby jim to náhodou nezničilo oči od té záře. That is the duty of Krishna's servants to do that. A to je povinnost Krishnových služebníků, aby to tak udělali. It's like, this will be the last point. Just like our Prabodhananda Saraswati Thakur, he said, Dante nidaya tunakam padayor nipatya, I take a straw between my teeth and I bow before you. Jako Prabodhananda Saraswati řekl, to je poslední bod, že beru do svých úst stéblo trávy a pokorně se před tebou klaním. And I praise you. A oslavuji tě. Hey Sarva Sakala Eva Vihayadua, you're very intelligent, you're such a learned person, you're so glorious. A oslavuji tě, ty jsi takový úžasný, vznešený člověk, tak slavný. He said, yes. A on si myslí, ano, to jsem já. So what can I do for you, son? Tak co pro tebe můžu udělat, synu? Please throw away all of your learning and just surrender to Lord Chaitanya. Prosím tě, odhoď veškerou svoji učenost stranou a jenom se odezdej pánu Chaitanya. But he did it very humbly. Ale on to udělal velice pokorně. Straw between his teeth. So we should humbly approach in that way. Ze steblem trávy v ústech, takže my bychom také měli velice pokorným způsobem k ním přistupovat. Thank you very much. Not only for today, but all your kind attention. Děkuji vám mnohokrát nejenom za dnešek, ale vůbec za vaši laskavou přízeň. Hare.